Vypadá to, že jsme začali. Dobré ráno. Milí přátelé, když náš milý host vstoupil v 50. letech na scénu, tak nejprve přišlo pár článků o hudbě od hudebních publicistů. Velmi rychle se přidali divadelní vrstva. Vzhledem k tomu, že rychle se začaly v představeních číst povídky Jiřího Suchého a vydávat knihy, přidala se literární vrstva. Nejpozději od 63. nastala ta filmová a vzhledem k tomu, že náš host je i výtvarník, tak je tam i ten výtvarný živel. Myslím, že chybí jenom architektura. Jo, tak chybí. Ano, takže... Ale mě ne. Tímto úvodem chci říct, že ve filmu se to všechno velmi šťastně potkává a my máme příležitost si o něm dneska povídat. Jsem moc rád, že je tady s náma pan Jiří Suchý. Děkuju, to stačí. To mě už uspokojilo, ten délka potlesku, takže já si vždycky řeknu, kdyby měl být potlesk a kdyby měl končit, jo? Jak se máte tyhle dny? No tak jako jiný dny prostě. No akorát je pro mě takovej jako svátek v tom, že mám večery volný, že nemusím do divadla, protože já pracuju od rána do večera a večer se musím sebrat a jít hrát divadlo, což je vlastně takový nejtěžší úkol, který mám. A takže jsem hrozně rád, že mám prázdniny, které jsou sice pracovní, ale večery prostě můžu být doma. To je ohromná věc. Zkuste někdy být večer doma, to je výtečný. A proč vychutnat si to? Já si to vychutnávám denně. Tak jdeme na ty filmy? Ano. Než se vrhneme na ty, v kterých jste hrál, prosím vás, jaký jste byl divák? Jaký jste byl během dětství a jinožství? Možná vás ovlivnilo něco z toho, co jste viděl pro ty pozdější roky? No, samozřejmě. Já jsem byl filmový fanatik už od svých 5 let, kdy jsme bydleli v Klatovech a maminka, která byla taky... To byl vlastně začátek zvukového filmu, pozor, to ještě dokonce se dohrávali někdy třeba Pata Pata Šon, to se ještě hráli němý filmy, ještě se občas objevili, ale jinak už frčel zvuk, zase nejsem jako středověk. No a tak jsme chodili v Klatovech do biografu, poněvadž maminka byla na to strašně zatížena. To byla vlastně, ona byla tenkrát mladá holka. Jo, před těma, kolik je to, skoro 90 let, no před 88 roky jsem chodil do biografu a sice samozřejmě, že mě nemohla brát na všecko, poněvadž takový ty různý, tenkrát byly filmy, které měly epochy, že se chodilo každý týden na pokračování a říkalo se tomu epocha, ale to byly takový ty, které nebyly pro děti, poněvadž to byly takový jako drama vášně, nebo já nevím, prostě takový většinou vážný filmy a většinou to bylo o lásce a tak, takže to by mě nebavilo. Ale jakmile hráli Shirley Templeovou anebo Laurela a Hardyho, tak mě maminka brala a já to děsně prožíval. Děsně prožíval a já tvrdím to, že jsem, když jsem začal dělat kariéru jako herec, takže jsem chtěl být vždycky dva. Jo? A myslím, že za to může Laurel a Hardy, Pat a Pata Šon a Voskovec s Verichem. Mě ty dvojice přitahovaly daleko víc než komik, jako solo komik.
Vybavujete si, kde jste viděl Pudr a benzín nebo vaše Voskovce a Werichy? No samozřejmě. Já jsem se přihlásil, po válce vznikly v Klimenské ulici, tam byl filmový ústav, tak vznikly filmové semináře. A tak to tu medaily od filmových klubů nemáte zadarmo. No, já jsem se přihlásil do toho semináře, zaplatil jsem si a každý týden jsem chodil, byla tam nejdřív přednáška o tom, kterém režisérovi nebo o tvůrcích toho filmu, který večer běžel, ale předtím tam byl ještě kousek nějakého jiného filmu od těch tvůrců, aby člověk měl větší představu. No a když jsem se přihlásil, tak jsem dostal celoroční program těch přednášek a těch filmů. A první se jmenoval Pudr a benzín. Já jsem nevěděl vůbec, že by to byl Voskovec a Werich, to tam nebylo. Já jsem prostě viděl Pudr a benzín a jenom ten název mě fascinoval. Říkal jsem Pudr a benzín, to je setkání pudru a benzínu na operačním stole, to je surrealismus asi, tak jsem si to představoval. No nebyl to surrealismus a byl to Voskovec a Werich a i mně spadla brada. Třeba konkrétně Ezop a Brabenec. No to byl, totiž do dneška vždycky obdivuju tuhle písničku, ta je úplně jiná, jinak vystavěná než běžný písničky, než takový ty mtata, že on, já povídá Brabenec, se taky nádherný, já jsem žasl, no a tenkrát si mě získal Voskovec a Werich poprvé. Po druhý mě získali a to definitivně, když jsem je viděl naživo na divadle. Tak to už jsem z toho divadla jsem odcházel rozhodnut, že budu komik a že musíme být dva. Jo? Takže oni opravdu měli pro mě naprosto klíčový. A já jsem tehdy, když jsem je viděl a když jsem se rozhodl pro tuhle tu dráhu na divadle, tak jsem... Co jsem to chtěl říct? Ne, to se mi nestane. No jo, tak prostě já jsem... Člověk nemá říkat rozvitý věty, poněvadž než ti dořeknu, tak zapomenu, o čem to mělo být. Ne, to je taky stařecká skleróza, to víte, na to už mám nárok. Počkejte, hledajte, vy se teď mě smějete, mě 93, vy se mě smějete, že to motám, ale až vám bude 93, tak se budu smát já vám. No, co jsem, jo, takže, jo, když jsem šel o tamtať, tak jsem prostě byl přesvědčený, že to je moje cesta. Smůla byla ta, že jsem neměl ale ani špetku talentu. Já jsem byl na tom tak, že říkal jsem, musím začít u ochotníků. Ochotnický spolky jsem prošel v Praze několik a všade mě již při druhé zkoušce říkali, abych příště nechodil. Jo? Takže tam mě hnali ze všechno. A já jsem prostě to nějak překonal. Já vždycky říkám, já jsem Meresjev českého divadla. Tady mládež netuší, kdo to byl Meresjev, že jo? To byl v Sovětském svazu pilot, který přišel o nohy a tak mu dali protézy a tak a on v tom filmu, který o něm byl natočený, nakonec na těch protézách tancoval a potom sedl do letadla a pokračoval. Tak jako ta vytrvalost a tak, tak to byl můj případ, jenže s tím mým antitalentstvím pro divadlo. Já jsem byl, no nebudu, o tom není vlastně teď dnešní schůzka, to až zase příště, tak až jsem zase za 10 let zavítám. Tak. Já ještě podotknu, že všechno, co se vám honí hlavou a podobá se to otázce, tak si na to necháváme čas,
takže pak se musíte drát o mikrofon a tohle to ještě nastane. Vy jste říkal, že jste chtěl být dva. Než budeme mluvit o těch filmech, které známe všichni, pojďme k jednomu, který neznáme téměř nikdo. V roce 1956, říkal jste, že jste chtěli být dva, vy a váš kamarád, který se jmenoval Ivan Novotný, jste patrně ve vaší režii natočili takovou etídu, grotesku, Cesta napříč a zpátky. Prý jste měli půjčenou kameru přes vašeho tatínka. Ano. A pak už známe jenom takovou fotografii někoho v tropické přilbě. Co to bylo? Tak jenom bych chtěl upřesnit, že jsem ten film nenatočil, poněvadž jsem ho nedotočil, ale začali jsme, z velký plány jsme měli, ale už to, že třeba na první natáčecí den jsme místo, aby tam přišlo 8 kamarádů, kteří nám slíbili, že přijdou, tak jsme tam byli 2. No ale to mě nezlomilo, tak jsem to říkal, dokonce je to lepší takhle, jo, a tak jmenoval se Napříč a nazpět ten film a byl inspirovaný tehdy slavnou dvojicí zase, asi Hanzelka a Zikmund. A cestovatelský film, takový vymyšlený. No, ten kus, který je natočený, je to asi 20 minut jsem natočil, tak si občas pouštím takhle v přítomnosti některých přátel, abych jim ukázal, jak to bylo blbý. Poněvadž já jsem neměl vůbec šajna. A teď jsem se pokoušel o humor. No, strašný to bylo, ale byl to první, taky v úvodu dneska říkám přesně, jak jsem si vypůjčil jeden den kameru, druhý den jsem se naučil zakládat film, třetí den jsem se naučil zakládat film správně, jo, a tak jsem ze sebe udělal filmaře, no, ale pozor, já jsem, a teďka vám řeknu jednu, možná, že úplný unikát ve filmové praxi, to já jsem, poněvadž jsme tam byli jenom dva nakonec, jo, tak jsem to režíroval sice, ale hrál jsem v tom hlavní roli, ale byl jsem i kameraman. Měli jsme tam stativ, já jsem udělal ten záběr, pustil jsem to a běžel jsem před tu kameru a tam jsem hrál, že jo, a zase jsem běžel a vypnul jsem to. Pak jsme odstřihli ty úprky kolem toho. No. No ale je teda zřejmé, že v roce, kdy jste začínal vystupovat v Redutě, jste zároveň měl touhu být nějakým filmařem. Že ta chuť spojit se s filmem tam byla už tehdy. Ano, já se přiznám, že mě to lákalo víc než divadlo. Sice Voskovec a Werich mě pro to divadlo taky nadchli, a už mě bylo po čase jasný, že na Barrandově nečekají s nějakýma celuloidovýma pásmama, abych se toho ujal a natočil Veledílo. Takže tam jsem se ani nepokoušel. Ale založili jsme divadlo na Zábradlí a tam jsem čtvrt roku vydržel, pak mě taky hnali. No, ale musím říct, že jsem byl rád, protože já tam chodil a vedle mě hrála Ljuba Hermanová, Ivan Vyskočil, Fialka a tak. A já jsem chodil každý večer hrát divadlo s pocitem, že jsem nejhorší. Jo? A to vám řeknu, to není příjemný. Takže když potom oni mě nevyhodili, oni to tak jako naznačili a já se dovtípil. Takže... No, ale pak přijel Jiří Šlitr z Bruselu, kde hrál v Laterně Magice a řekl, my musíme si založit jiný divadlo. Já jsem říkal, ne, já už jsem přísahal, že do divadla, že na divadelní prkna nevstoupím, ale pak on mě jaksi přemluvil, abych tu přísahu porušil.
a založili jsme divadlo Semafor a tam jsem byl já ten hlavní a tam mě už nikdo nemohl vyhodit. Jo? Já jsem byl, poněvadž jsem to založil a ti, co do toho šli se mnou, tak mě podpořili natolik, že chtěli, abych byl ten, jako šéfem. Já jsem to původně nevěděl. No a takže, ale já jsem vždycky toužil potom dělat film. Mě ovlivnili kromě Laura a Hardyho a Pata Patašona, Voskovce a Wericha, ale tak mě ovlivnila americká groteska. A jednak samozřejmě Chaplin, Harold Lloyd, Buster Keaton, ale i ty další komici, jako byl Larry Simon, Harry Langton, nebo takový ty, to už byly jako Bčka, ale oni byli tak, Lupino Lane, geniální komik, který nakonec on to byl Angličan italského původu a když ta americká groteska už vzala za své, němý film vzal za své a Lupino ve zvukovým neuspěl, tak odjel do Londýna a tam hrál, a to je jen tak jako bokem vám řeknu kuriozitu, tam hrál v takovým nádherným muzikálu, který jsem později viděl, ale to už bylo bez Lupina, který se jmenoval Me and My Girl a on tam vystupoval 10 let denně, jo, denně nealternován, hrál 10 let v tom muzikálu, což bylo neskutečné, to si do dneška nedovedu představit, při tom, že on byl vlastně i akrobat. Lupino Lane, vám to už asi nic neřekne, ale jestli budete někdy se jako hrabat trošičku v historii filmu, tak zjistíte, že on opravdu existoval a že byl vynikající. No a tak tahle ta druhá garnitura těch komiků mě taky nadchla a ten Lupino zvlášť. No, tak třeba někdy se dočkáme pásma grotesek, který vyberete, to by bylo velkolepý. No, tak to bych přesně věděl, co tam dát, no. Tak snad to někdo slyší tady z odpovědných osob. Vy jste zmínil Expo 58 a Jiřího Šlitra. To pro ten filmový příběh není nepodstatný, protože když Šlitr pracoval na tomhle programu, který vedl režisér Alfred Rado, ano. Tak Radok tam měl 3 mladé asistenty, které pokládal za šikovné perspektivní osoby. Jmenovali se... Roháč... Vladimír Svitáček. Svitáček. Jan Roháč. A jistý Miloš Forman. Miloš Forman, ano. Všichni ti pak prosákli do práce Semaforu s filmem. No a ano. My můžeme začít chronologicky tím Formanem. Tušíte, kde se zrodil nápad udělat polodokumentární, z části dokumentární, z části stylizovaný konkurs o divadle, které Forman vlastně vás znal už od Reduty? Ano. Kde se zrodil ten nápad točit tenhle ten film? To netuším, to vím. No. A sice jednou, my jsme občas dělali to, čemu se u nás říká konkurs, což je naprostá volovina, poněvadž když jsem potom jednou, jsme byli na zájezdě v Spolkové republice v Německu a tam se mnou dělali novináři takovou tiskovku a já jsem říkal, že každoročně, oni říkali, kde berete ty nádherný mladý lidi, já jsem říkal, každoročně děláme konkurs, jenomže po celém světě konkurs znamená úpadek, jako, že jo, jako plajte, že jsme šli na buben. A oni prostě koukali každý rok konkurs a to se zase zvednete. A já jsem nevěděl, o čem je řeč, no pak se to nakonec vysvětlilo. No tak jsme, ale u nás se říkalo konkurs taky tomu přijímacímu řízení. No a tak jednou jsme dělali takový konkurs, bylo tam už asi 12 lidí a byl tam Forman a jemu se strašně líbilo to, poněvadž tam do Semaforu se
hlásili jako většinou mladí lidi, kteří si mysleli, že jsou talentovaní. Jako jsem si to myslel já, když jsem se rozhodl, že budu komikem. A takže oni prostě tenhle ten typ lidí tam se přihlásil a většinou neuměli vůbec nic. A já si pamatuju jedna dívka, která tam přišla a říkali, tak nám zaspívejte nějakou písničku, nějakou volnou, poněvadž jsme chtěli slyšet, jak ten hlas je nosnej. A ona začala zpívat, včera neděle byla, včera byl větky. No a my jsme říkali, no tak teď nějakou rychlou. On říkal, já umím akorát včera neděle byla rychle. A začal zpívat, včera neděle byla, včera... No takže takovýhle případy a teď mysleli, že my je okamžitě angažujeme, takže... A Forman, který měl, jak znáte z jeho českých filmů, ohromnou slabost pro naturščiky, pro lidi prostě, kteří nebyli herci, tak ten úplně roztál a přišel a řekl, hele, vyhlásíme konkurs. Poněvadž tyhle ty konkurzy tam nebyly vyhlášen, to se prostě oni hlásili a tak jsme jich vždycky za nějaký měsíc pozvali všechny. Ale napíšeme do Mladého světa, že Semafor hledá zpěvačku. Jo? No a tak to tam napsal. Napsali jsme to fingovaný. My jsme měli už zpěvaček 3 kila. Že? A jaký? Prostě, no a tam byli, ano, Pilarová, že jo, a takovýhle. A takže on vypsal ten, a přišlo tam na 200 dívek. Tam byl dav, většina se jich tam vůbec nedostalo. Jo? A on tam měl takovou, no, já nevím, jestli se tomu dá říct skrytou kamerou, když tam byl před tím jevištěm paravan s okýnkem, ale on si říkal, ta kamera jako přístroj je bude trochu znervozňovat a když tam bude takovýhle nějaký ten, tak to už no, bude jako pro ně trochu přijatelnější. No a tak natočil film, konkurs, ale co, myslím, že byl první, nevím, jestli v historii kinematografie někdo si takhle počínal, že on do tohoto dokumentu namontoval několik lidí, kteří byli navedení a kterým řekl, co mají dělat. On jim nenapsal věty, které se mají nabiflovat, nebo tak. Třeba Věře Křesadlový, která tam byla jako neznámá dívka, tak říkal, hele, ty tam přijdeš a když budeš mět začít zpívat, tak tě prostě ta trema zmůže a ty odmítneš. Oni tě budou přemlouvat a ty prostě to vzdáš. Jo? A s tímhletím úkolem ona tam přišla a odehrála to svými slovy a na svůj způsob. Takže to byl opravdu, myslím, jediný dokument, který byl tímhletím způsobem natočený. No a byl to film, který potom měl, točilo se to na 16, dokonce nedostal ani na to normální film 35. Takže takhle vznikl konkurs. Vy jste se prý svýho času dohadovali, na čí kameru se to vlastně natáčelo. Vy jste měl pocit, že to byla vaše kamera a že si Forman koupil tu kameru až později. On zase měl svoji verzi. Ne, tak to ne, to se natáčelo na kameru, kterou dodal nějaký jako dokumentární film, jako oficiální státní film. Poněvadž on byl už vyštudovaný režisér, takže měl nárok vlastně, aby mu půjčili kameru a aby mu umožnili, dokonce zaplatili některé věci, které s tím byly společného. Takže to byl, i v tomhletom směru to byl takový napůl už profesionální, nebo na 3/4 profesionální. A tak. Když si čteme dobové noviny a časopisy a programy Semaforu,
tak nedlouho poté se píše: S Formanem pokračujeme. Měli bychom natáčet Jonáše a Tingle Tangle. A objevují se takové jakoby zmínky, budeme natáčet v různých městech v zahraničí. Ten plán, než zjevně byl uložen k ledu, dospěl do nějakého stádia jakoby práce? Dospěl do stádia. Představte si, že on přišel po úspěchu toho konkurzu, poněvadž to bylo zjevení, poněvadž takový film do té doby neexistoval. Takže on přišel s tím, že natočí, poněvadž Jonáš a Tingle Tangle, to byla naše nejúspěšnější věc. Tam jsem taky já jako herec poprvé v životě obstál. Poněvadž jež předtím mě psali v novinách, abych se vrátil do Reduty k mikrofonu a zpíval ve vinárně, ale necpal se na jeviště a tak. Tam mě takovýhle rady jsem dostával. A tady uznali, že jsem dobrý, no. Co jim zbývalo, než to uznat, když jsem byl dobrý, že jo? Tak tam jsem se už použil. No a ten Jonáš měl obrovský úspěch a Forman řekl, hele, natočíme to, já to prosadím u filmu a pojedeme každou tu sekvenci, o který jsem na jevišti mluvil, jo? Když jsme byli v Paříži, tak jsme byli v takovém podniku, anebo, no prostě. A takže budeme točit v těch městech. Byla to trošičku jeho naivní představa, ale říkal, a skončíme v New Yorku u Voskovce. Jo? A to bylo, a napsali jsme scénář, který mám vytištěný od filmové, jako od Barandova, svázaný scénář, film byl schválený a začali jsme točit. A první jsme jeli točit do Západního Berlína. A to bylo v době, kdy tam byla zeď mezi východem a západem. My jsme to točili z té západní strany a sice on si vyhlídl tam v té zdi, byla asi takhle veliká, takový jako okýnko vysekaný, aby mohli lidi koukat, jak je to na tom východě krásný. A jo, takže tam bylo vysekaný to. No a my jsme zpívali takovou písničku se Šlitrem, Píseň o písni Lily Marlene se to jmenovalo. A stáli jsme vedle toho okýnka, každý na jedné straně a tam bylo vidět jednak ostnatý dráty a taková věž dřevěná, jako je takový, myslivci to mají. Tak tam byli vojáci jako DDR a oni tam jako se to střežilo, ty museli být na tom posadu, se tomu říká, že, aby měli přehled, jestli někde někdo nepřelejzá, aby tam poslali, aby ho šli zastřelit, že jo. A takže Forman tu kameru naladil tak, aby jsme jako, aby byla vidět ta věž tam vystavěná a ty dráty a my jsme tam zpívali o té Lily Marlene. Načež tam vznikl najednou rozruch a hned tam přišel nějaký oficír s dalekohledem a koukal, to je krásný, s dalekohledem a hned poslal jednoho vojáka, který měl takový papundekl, aby šel zakrýt to okno. Jo? A, no, Forman byl odvázaný, poněvadž to prostě přines život sám. Že jo? Oni nám tam hráli přesně to, co jsme si přáli, aby nám tam hráli, tak tam ty DDR oficíři a tak se hráli. No a my jsme, a teď se stalo něco neuvěřitelného, že když jsme tu píseň končili poslední sloku, tak ten voják s tím papundeklem akorát došel a když jsme
tu píseň skončili, tak on zakryl to okno. No my jsme byli tak odvázaný, bohužel se to ztratilo, přivezli jsme to domů, tam si to nechali na Barandově promítnout a viděli, jako že to není moc přátelsky naladěný socialistické republice, a tak to zakázali. Ten film zůstal po něm akorát ten scénář. Když jsme pátrali po tom natočeném filmu z toho Berlína, už jsme se ho nedopátrali. Ten zmizel prostě někde v archivech STB. Takže takhle ten projekt vlastně došel svýho konce. V těch dobových novinách třeba Jiří Šlitr říká, máme v plánu točit v Moskvě s Alexandrovci. Což pochopitelně asi patřilo jako k jeho nějaké představě nebo k vaší představě a zní to velkolepě, ale to už všechno samozřejmě, po tom Berlínu už se nic nedělo. A tak to o tom vůbec nevím. Vidíte, to mi neřekl. A jak ho znám, tak to měl být film, který by nakonec vyzněl tak, že si z nich děláme srandu. Ačkoliv já si na Alexandrovce nedám dopustit, poněvadž to bylo opravdu pozoruhodný těleso. Já jsem si ho velice vážil. Já jsem měl, vždycky jsem miloval jednak jazz a jednak ruský písně. To byly moje dvě veliké jako lásky. Takže na Alexandrovce jsem nedal dopustit. Dokonce potom by to převzali Mojzejevci a to vám řeknu jenom proč, jak to vypadalo. Dneska se na něj nějak koukáme, jako no, tak to byl nějaký bolševický soubor. Ten Mojzejev jednou měl vystoupení s tím svým obrovským tím sborem v Praze na výstavišti a předtím hrál v Paříži, kde měli obrovský úspěch. Jo, a přijeli a teď samozřejmě celá jako taková skupina z ústředního výboru strany tam čekala s kyticema na ně a tak. A najednou přijeli několik autobusů a z toho vyskákali takový kluci a holky v džínech a prostě to, co si v té Paříži nakoupili, oblečen prostě po tehdejší západní módě. A ty soudruzi tam koukali a ta jedna paní, můj tkán tam zaváděl ozvučení, tak byl přitom. Ta jedna paní soudružka říkala, to nemůžou být Rusové. Jo? A byli z toho zděšen. A ten Mojzejev přišel a tam nad pódiem bylo napsáno se Sovětským svazem na věčné časy. On říkal, my nejsme politický kejten, nevystoupíme, dokud to nesundáte. A poručil, že museli tohleto sundat. Čili to byly, proto já je nemůžu taky zavrhovat nějak, protože to byli skutečně dokonalí zpěváci, tanečníci a tak, kteří si užívali světa. Možná, že vyjeli jako komunisti, ale dojeli zpátky, se vrátili jako dotčení Evropou. V těch džínech, že jo? Jdem na Kdyby tisíc klarinetů. Popularita semaforu v těch prvních letech dekády 60. let byla tak zřejmá, že Barandov přijal vlastně námět na Kdyby tisíc klarinetů. Ano. Ovšem ten film jakkoliv vyšel z toho námětu, který se hrál na Zábradlí stejnojmenného, tak nabral vlastně rozměry velkofilmu, určitýho reviálního velkofilmu a ten posun byl zřejmý. Vrtulníky, ze kterých se skakují tanečnice a baletky a muži je chytají do náručí a tak dále. Vy jste občas dal najevo, že ten posun k tomu k tomu velkofilmovému stylu vám vlastně jako nebyl úplně po chuti. Tam to asi sehrál nějakou roli taky režisér Jan Roháč a jeho představy. Musím předeslat, že
historie je prostě moc ráda, že vzniklo Kdyby tisíc klarinetů, tak jak vzniklo historii, myslím, sebe a mnohé tady asi teda, protože to uchovalo spoustu krásných momentů z tehdejšího Semaforu a vaše původní písně, ale vy jste vyjadřoval takový jakoby odstup k tomu stylu. No, je to takhle. Já jsem Jána Roháče měl strašně rád. To byl bezvadný člověk, ale naše cesty se rozcházely, až se rozešly úplně. A jak byl bezvadný, tak to musím ještě doložit tím, že on, přestože jsme se jako nepohodli a rozešli, tak on třeba bojoval na televizi a dokonce i na ministerstvu kultury, aby se natočila Kytice, kterou nerežíroval, že jo, to už byl mimo tu mou skupinu, dělal se Šimkem, ale on v zájmu spravedlnosti prostě si... V době, no, byl kdy to jste v televizi vlastně nemohl být. Člověk a bezvadný člověk a měli jsme se rádi, i když se naše jako názory rozešly. Rozešli jsme se v tím, že on byl jako vždycky orientovaný na efekt, že jo, aby měli všichni krásný saka, třpitivý a tak, já nevím, všechno možné, nebo no, jenom ta armáda v klarinetech takového americky reviálního střihu, že jo, on nechal našít uniformy trochu americky jako inspirovaný a teď tam bylo 200 komparzistů v těch 200 uniformách a ty pořád jásali a takový. A mně to bylo cizí. Když jsme tlačili potom do Přeplacenou procházku, to byla taková opera od Schlittera, tak já jsem chtěl, a tam jsme se vlastně úplně rozešli, já jsem chtěl, aby to bylo ve starým takovým patricijským domě na Vinohradech, kde koupelny byly veliký a byly tam obložený takovýma kachlíkama s ornamentama, které už byly někde i vypadlý nebo tak. A kde byly takový, v koupelnách bývaly, to už nevíte, takový vysoký kamna, ve který se ohřávala voda. Že jo, a ta stará koupelna, že tam byla, že by tam byla. Jež to Jáno řekl ne a nechal udělat moderní koupelnu. Navíc vymyslel, že tam bude ty kachlíky, že budou neprůhledný, průsvitný, bílý kachlíky, ale když se za něma rozsvítí za kachlíkem červený světlo, tak ten kachlík červená. A každý kachlík měl takový truhlíček vlastní a tam byly barevné žárovky a byl nechal od architekta Svobody, geniálního architekta, nechal postavit světelný klavír, takže tam seděl pianista a hrál takový akordy a tam se rozsvěcovali potom na finálovou píseň jednotlivý žárovky a prostě on si potrpěl na děsnej efekt. Dneska vím, že to bylo taky zajímavý, jo? A tenkrát to bylo tak citelně proti mýmu přesvědčení. Já jsem měl rád, třeba moje paní, která dělala kostýmy, tak používala starý kostýmy a ty přešívala, poněvadž říkali, ty mají v sobě, když už je to odření, takový člověčinu, že jo. Když to vyjde jakože z módního salonu každej, že jo. I když by měl hrát žebráka, tak no a tak to ona tím směřovala, nebo nechávala celý prázdniny, nechávala určitý kostýmy na sluníčku, aby vyšisovali, aby to, jo, a tak my jsme měli rádi takové věci, které byly dotčeny člověčinou, kdežto Jáno efekt, tak v tom jsme se jako rozešli, ale jak říkám, měl jsem ho rád a prostě byl bezvadný a čestný člověk. Když mluvíte o tom barevném, o tom světelném klavíru, který se objevil v té divadelní verzi, tak mluvíte i o barvách. My, kteří jsme nezažili Semafor 60. let z první ruky, máme k dispozici filmy, které jsou vesměs černobílý.
Dokonce i fotografie z té doby jsou naprostou většinou černobílé. Člověk někdy může mít pocit, že semafor žil v černobílé době. Ale měli jste rádi barvy? Jo, určitě. Potom jsme natočili už i barevné filmy. No, ale jinak ty takhle třeba klarinety byly černobílé, zatímco v současné době se točili ty starci na chmelu, který to potom hlavně u mladých diváků vyhráli nad klarinetama, jako když vezmeme v potaz kritiky a tak, tak všichni upřednostňovali ty starce na chmelu. A myslím, že tomu napomohly taky ty barvy. A my jsme, proč to bylo černobílý, já nevím, možná kvůli penězům. Klarinety byly tenkrát, jako, jak jste se už tady zmínili, jako velkofilm pojímán. A ten, jenom jak se časy mění. Tenkrát velkofilm znamenalo, že to bude na širokým plátně a že rozpočet byl 7 milionů. A to všichni žasli. Dneska za 7 milionů nenatočíte nic prostě. A akorát já se svou firmou tak to natočím ani ne za polovit. Ale takže oni, možná, že v tom hrálo taky, poněvadž tenkrát byl ten barevný film drahej, že jo, kdežto černobílej byl, ten ještě dozníval, to jsme nebyli jediný, kde by, třeba ještě když jsem dělal Nevěstu, tak ta je taky černobílá, prostě dostal jsem takovýhle materiál, ale ten barevný film to nakonec logicky zvítězil a zvítězil tak, že když Menzel to čil s námi film Zločin v Šantánu, tak prosadil, že bude černobílej, ale natočit černobílej film už bylo dražší než barevnej. Poněvadž to musela vyvolávat nějaká firma v západním Německu, ta byla jediná, u nás už nikdo černobílý filmy nevyvolával. No a takže to přišlo dráž než barevný film vám. Takže tam ta černobílost vlastně byla součástí stylu, záměrného stylu. Ano. To je dobrá poznámka. Děkuju, no takže ten Menzel to chtěl, i Menzel, když točil Zločin v Šantánu, tak říkal, já chci natočit takový film, jaký by natočil pan Vávra. Ten Vávra byl jeho učitel a zároveň on se v něm viděl v jeho tvorbě, tedy, že ano. A tak si říkal, to chci jako... A trval na tom, že to musí být černobílý. No, tak. Ke Zločinu v Šantánu se možná ještě dostaneme. A co se týče klarinetů, tam nejenže hráli lidé, kteří v té době byli v semaforu, ale byly tam i hvězdy, které patřily k předchozímu obsazení semaforu a už byly pryč. Byli tam významní herci a zpěváci z konkurenčních divadel. Zkrátka, vy jste shromáždili opravdu neuvěřitelně početný reprezentativní ansámbl. To bylo součástí toho velkofilmového záběru a zároveň jste nepochybně měli prestiž těch, kteří mohou oslovit přátelsky lidi z velmi široké scény a všichni šli. Ano, ano, ano. Šli všichni, to, třeba Rokoko byl náš těžký konkurent a my vedli jsme, ale nikdy jsme si nešli po krku nebo tak, aby jako to byla nějaká nenávist v tom, to vůbec ne, ale jako u nás třeba, když někdo vymyslel, poněvadž každý herec u nás měl možnost přijít s nápadem nějakým, jo? A když to byl nápad, který se nám jevil blbej, tak jsme vždycky říkali, hele, s tím jdi do Rokoka. Tak to už se tak jako... Věděl to Danek Vostřel? Jo, věděl to a tak, ale my jsme i s Vostřelem vycházeli, potom jsme, hlavně Jiří Šlitr, na něj zanevřel a ignoroval ho dokonce, když Vostřel odjel jako jeden z prvních po té návštěvě bratrských armád, nebo při té návštěvě on odjel hrát do Moskvy.
Jo, a šli, teda se to velice dotkli, my jsme to odmítli, jako, a odstřel řekl, však vy pojedete taky. A taky jsme jeli. Ale to už jsem nejel já, poněvadž mě tam nepustili, ale ne Rusové, těm jsem byl jedno, ale naše úřady mě odmítli pustit do Moskvy, takže tam jel zbytek souboru. No. Poslední otázka ke klarinetům. Přece jenom ten námět má jakoby dvě strany. Jedna mohla té době jakoby vyhovovat, že to byla jakoby ta záležitost pro mír, ale ten námět je zároveň téměř pacifistický. Vy si z té armády děláte poměrně srandu. Narazili jste někdy s tímhletím motivem, jakože bacha, aby to nebylo moc, nebo něco v tom smyslu? Já nevím, s tím jsme se nedělali starosti, ale můžu vám říct, že řekněme, ten film byl přeložený do němčiny, otitulkovaný a tak, ale nakonec ho v DDR zakázali. Ten nakonec neběžel v Německu, prostě poněvadž byl pacifistický. Tam to prokoukli u nás, asi nevěděli, co to je pacifismus, takže to pustili. A, no, takže ten film, takhle to bylo. Dobře, děkuju. Dobře placený procházky jsme se dotkli. Ta verze, která vznikala pro televizi, měla ale velmi pěknou, opravdu filmovou a filmařskou péči. Že? Tam jsou napsaní dva režiséři. Roháč dělal tu divadelní verzi a potom přišel Miloš Forman, takže mezi nimi fungovala nějaká kooperace. Ano, ano, to? Ano. Bylo to tak, že ta procházka Formanovi se líbila, a že ji chce natočit, ale poněvadž byla na jevišti stvárněna Roháčem a ten se na tom podepsal silně a on převzal tu Roháčovou verzi a pak ji teprve dotahoval, tak si na to dotahování vzal toho Roháče jako ku pomoci, takže oni potom tu filmovou verzi dělali spolu. A Forman jako tomu dal trochu jiný ráz a tak. Ale hráli to ty, co to hráli u nás v Semaforu, že jo. No a jo, hrála tam Eva Pilarová. Je to vám malinko odbočím. Musím říct, když jsme natáčeli v hostivařských ateliérech, tak tam byl nějaký Švýcar, který si ty ateliéry pronajal, poněvadž měl cvičenou opici, šimpanz to byl, který měl kabátek a šatičky a tak, a točil seriál, kde ten opičák hrál. No a teď se přihodilo to, že ten opičák se vám zamiloval do Evy Pilarové. A sice když jsme šli do našeho ateliéru, tak jsme šli kolem klece, který on byl, a on tam stál a takhle se po nás koukal, držel se za ty mříže, koukal po nás. A když šla Eva Pilarová, tak začal se... No, prostě vždycky ožil při té Evě. Ona měla blond vlasy a tak. Načež jednoho dne se stalo, že opičák uprchl z klece a teď ho nemohli najít a on bloudil po hostinci, až přijel, když my jsme točili, přišel do toho našeho ateliéru a vrkl se na tu Evu. Čili skutečně on jí miloval, no, to se nedá jinak říct. A tím byl polapen. Ano, a tím ho zase chudáka odtrhli, aniž by si s tou Evou něco užil. Já udělám dramaturgickou chybu a ještě se vrátím ke klarinetům, protože jsem vynechal otázku, na kterou jsem doopravdy zvědavý. Vy se Šlitrem jste si tam vlastně napsali role parašutistů. Ano. Nemusím se ptát, proč parašutistů, ale zajímá mě jedna věc. Vy, když padáte z nebe,
tak máte kolem krku na řemenu elektrickou kytaru. Ano. Vlastně se snášíte jako takový věrozvěst roku s tím elektrifikovaným nástrojem. Hrál jste někdy na proč se to takhle stalo? No, protože elektrický kytary... Vypadá to výborně. Frčeli zrovna nejvíc, že kdo z těch mladých lidí neměl elektrickou kytaru, tak byl nemožnej. Takže jsme... A poněvadž jsme se tím letadlem jakoby znesli do toho prostoru, kde se došlo k tomu zázraku, a tak když jsme skočili, tak jsme vyskočili se samopalama, ale doskočili jsme s kytarama. Takže, no tak já jsem hrál tehdy na basu, já jsem nemohl jako parašutista skákat s basou, to by bylo trochu rvaný. Děkuju mnohokrát. A zase se blížíme teda k vašemu režírování. Uprostřed 60. let, a teď nesmí ten příběh moc nabobtnat, jste sám bez Jiřího Šlitra udělal inscenaci Sekta, která možná v určitém smyslu měla menší ohlas, než byl Semafor zvyklý. Je to průser. Ale je to pozoruhodná, nádherná věc. Mysteriózní, v trochu jiném stylu. Možná jste si potřeboval odžít nějaké básničtější, jako mysteriózní polohy a tak dál. No a v okamžiku, kdy tohle jakoby, kdy Sekta skončila v divadle, tak vy jste se toho příběhu jejího nechtěl pustit a rozhodl jste se, že jako soukromník v těch 60. letech to muselo být zároveň trochu jako nesnadné produkčně, že ji natočíte. No to bylo, já jsem byl takový prostáček, víte, a jak jsem toužil potom dělat film, a tak jsem si vzpomněl, že v Hollywoodu, když nějaká hra, muzikál třeba uspěl a byl slavný na Broadwayi, tak Hollywood to převzal a natočil to. Jo. Já jsem zase se ujal té Sekty, protože ta propadla a mě jí bylo líto. A tak jsem si řekl, že ji natočím. A za tím účelem jsem založil amatérsky, jo, to vůbec nebylo někde hlášený, nebo tak to, nic, to bylo soukromý můj takový amatérský spolek, který se jmenoval Perplex, a s tím jsem začal točit ten film. Ale jak jsem byl amatér a nebyl jsem zkušený v produkci, tak když tenkrát, a to byl tenkrát docela slušný peníze, mě to stalo 70 000 a byl jsem a sotva ve čtvrtině, tak jsem viděl, že na to nestačím už. A tak jsem to přerušil. No ale po 10 letech mě přišlo toho líto, tak jsem udělal takové jako pokračování, jako vzpomínky. Všichni se stárli o 10 let a byla to jako vzpomínky na ty... A tam jsem použil ty fragmenty, které byly natočené a tak. Ale taky to už bylo v době videokamery? To bylo tak 79-80. Ne, to bylo pořád na 16. Aha. Pořád na 16, černobílý 16. No a takže jsem tam natočil takový jako dodatek, a že mně se líbilo to, že všichni, co tam hráli, takže zestárli, že to nemuseli dělat maskeři, že zestárli už přirozenou cestou. No. A taky jsem to nedotočil, taky to už bylo potom moc drahý. No, takže to byl takový pokus. Pak ta Sekta v době, kdy jsme měli průměrný počet repríz 200, tak udělala 36 repríz a už na to nechodili lidi. A já jsem chtěl teďka, když přišel nový režim, to zrehabilitovat, a tak jsem ji ještě vyšperkoval. Hráli jsme tam s Jitkou, což dřív nebylo, a prostě udělali jsme to. Říkali jsme si 36 repríz, to je ostuda. Udělala to 16 repríz a lidi na to přestali chodit.
Jo? Ale teď vám něco řeknu. Před rokem vyšla takhle tlustá kniha, a sice o českém surrealismu, a tam celý scénář sekty je otištěný. Vydala to Akademie věd nebo co. A takže to byla taková rehabilitace a udělali jsme záznam toho představení, který měl 16 repríz a vydáme ho na DVD nebo na čem, prostě pustíme ho do světa. Takže příběh sekty pořád pokračuje, to je skvělé. No. Když... Já jsem někdy urputnej prostě. Ta sekta je tak tajemná věc, že si to zvláštní zacházení nejenom zaslouží, ale že si o něj vlastně koleduje. Myslím si, že je to jedna z nejmysterióznějších věcí kolem ve vašem díle. Pojďme prosím zůstat u toho momentu vašeho natáčení na vlastní pěst. Jakmile přišla demokracie, s rokem 90 vy jste nejenom začal vydávat některé své staré materiály na VHSC, takže jsme mohli vidět něco, co do té doby bylo velmi těžké vidět, i kvůli jaksi trezorům a kulturní politice, ale taky jste začal natáčet. Ano. To jsem založil novej Perplex a to už bylo regulérně, který jsem jako živnostník nebo co jsem byl. Mám na to papíry a mám na to logo, mám ochranou známku a tak prostě regulérně firmu. Protože najednou jsem se po převratu, mě někdo řekl, že vlastně teďka člověk může cokoliv. A já jsem říkal, já bych mohl založit třeba filmovou společnost. On říkal, no klidně. No tak jsem šel a založil jsem ji. Ale nevěděl jsem, co s ní budu dělat. Jenom jsem tam šel s úmyslem zničit Hollywood. Jo? Ale hned po prvních pokusech jsem si od toho upustil, ale říkal jsem, musím ho aspoň srazit na kolena. No. A ani to se nepovedlo, ale fakt je, že jsme natočili řadu filmů. Já jsem natočil i celovečerní filmy, který dokonce jeden tady před lety byl promítnutý, jmenoval se Královna Bublin. Tady ho v Hradišti. A teď poslední film je to Pochodem vchod, že jo, což mělo včera tady takovou hradišskou premiéru. Ty filmy, kterých je opravdu řada, namátkou FIFA, Babána, Magda, její ztráty a nálezy, taková trilogie pro Jitku Malavcovou, pravěká žena, science fiction žena, současná prostitutka. To je neskutečné. Pardon, vy všecko víte. No, o to nejde, ale... O to jde, to je ohromně, já jsem teďka trochu spichl na vaše zdraví. Nápadně. Tyhle filmy vy jste vytvářel, ale vlastně nešly do žádné regulérní distribuce. Jaký jste vlastně pro ně měl další osud? Podívejte se. Já to řeknu zkráceně, já jsem vůl. Já jsem prostě v okamžiku, kdy jsem to natočil, tak jsem to strčil do šuplíku a měl jsem pocit, že jsem natočil film, jo. Ale já to neuměl nějak prodat nebo tak, no, takže jenom, že jsem to na vlastní náklad vydal třeba na VHS nebo později na DVD a tak, a až na to, že jsem to neuměl jako prodat fyzicky, tak já těch DVDček mám dole jednu místnost úplně plnou, nevím, a teď DVDčka už se už nejsou žádaný, že jo, takže nevím, co s něma udělám. Nechce někdo koupit za 20 kus za 25 korun DVDčka.
jsou k dostání. Ale já je nemám bohužel u sebe. Aha. Jsou k mání v semaforském obchodě? Jsou, ale ne za 20 korun. To... No tak chronologicky jedna z posledních kapitol přišla epidemie covidu a pokud tomu dobře rozumím, tak napomohla tomu, že v okamžiku, kdy divadlo nehrálo a vy jste byl doma, tak jste vlastně si uvědomil, že i v bytě se dá natáčet a vznikly, jestli se nepletu, dva filmy. Jeden se jmenuje Humor není žádná legrace. Jo, to točil Vondrák, ale to byla pro televize, to nebyla moje. Takže ten domácí film je jenom pochodem vchod, jenom zastavit stát. A teď točíme další. Taky v bytě? Částečně v bytě, ano, vlastně taky v bytě a na chalupě u nás. Ten se jmenuje, ten je o hudbě. A jmenuje se Hudba řekla pojď a tak jsem šel. No, krásná věc to bude, je. To si říkám před každým průserem, který splodím. No. Jak velký je štáb? Tamhle ta osoba... Hele, jak to, že jsi si sundala tu botu? Ona má... Ona si přece... Je strašný vedro. No, ukaž jí tu botu takhle nad hlavou. Ona si přesek... No, ale to, máš to mít spoutaný. No, ale tak, no ne, tak. Já tě nechci mučit. To je ona. Ona... To je váš štáb. To je můj štáb, ano. A střihač. Ten dvoučlenný štáb to byl. A ona třímala kameru, kterou předtím nikdy netřímala. A to bylo jako takový první pokus a tak. Ona dobře, skvěle fotografuje, ale kameru, tenkrát to byla poprvé, teďka už točíme a teď je už o moc lepší už, musím říct. No, ale... Paní Irena Zlámalová a vy. Paní Irena Zlámalová. Pokud jste o ní slyšeli pod jménem Irene, tak to vzniklo tehdy, když jí bylo 14 let a stála vždycky před divadlem a jestli mě smí doprovodit k autu a já jsem jí to blahoskloně povolil, a tak jsme šli a ona se jmenovala Irena a tehdy v těch dobách, to už je asi před 80 lety, tehdy v těch dobách běžela píseň Good night, Irene, good night, Irene, good night. Já jí začal říkat Irene, jen tak, ono jí to zůstalo, dneska jí tak říká, kde kdo jí zná, tak jí říkají všichni Irene. Takže jsem rozpoutal já. Lituješ toho, že se ti říká Irene? Nelituju. Nelituje. Děkuji. Děkuje, nelituje a děkuje. Tak já tě vymyslím ještě jiný jméno, jestli chceš. No takže... Tak než se vrhneme na vaše otázky, ještě jeden moment z těch časů, kdy na obrazovku a na plátno vás příliš nepouštěli. Na Barrandově dvojice Svěrák a Smoljak natáčela film Vrchní prchni. Ano. A přáli si vás přizvat, přáli si vás obsadit a taky to udělali. Proč vás v tom filmu sakra není vidět? Neb jsem byl nežádoucí tehdy. To byl pokus. Oni natočili Vrchní prchni a řekli, že mě tam zkusí propašovat do malé role. Tam jsem měl jednu scénku vlastně v restauraci, kde jsem si něco objednával a měli jsme tam krátký dialog. A oni to jako chtěli mě tam propašovat. No samozřejmě, že když film byl hotov a barandovské náčelnictvo
mě tam vidělo, tak mě málem klepla Pepka, okamžitě to museli vystříhnout. No, tak jsem byl známý. A časem se to otočilo, zaplať pánbu. Tak jdeme si povídat i společně s vámi. Tady je asi nějaký běžec s mikrofonem. Děkujeme mnohokrát. Ano, paní v první řadě. Ať je to slyšet, prosím. Jenom nemluvili jsme o nevěstě. Zapomněli jsme nevěstu. Děkuji. Na co? My jsme nedošlo na jediný váš režijní film pro velkou distribuci, celovečerní, a film Nevěsta. Děkuju vám, Olgo. Byl konec 60. let a v té svobodě, které už ubývalo, vy jste ještě stihl realizovat Nevěstu. Ano. To bylo poprvé, kdy se na mě obrátil Barandov a jako už zřejmě cítili, že budu velký režisér, což jsem je bohužel zklamal. Ale oni mě dali příležitost, abych si natočil celovečerní film. Já jsem ho natočil, když byl dokončený, tak si mě pozval soudruh Toman a řekl, ten film budeme pouštět hlavně mimo Prahu tak dlouho, dokud si na sebe nevydělá a až se nám vrátí peníze, tak ho dáme už do trezoru. Takže s takovýma vyhlídkama, plakát vůbec na to nebyl, nikdo nedělal, že jo, nebo prostě takový ty, takže, no ale ten film jsem natočil, musel jsem tam něco pozměnit a tak, no. No ale udělal jste pozoruhodný rozhodnutí. Vy jste nenatočil semaforský muzikál, ale přál jste si realizovat vlastně poetický film, který měl možná v sobě něco z těch nových vln té tehdejší dekády, a to jste si evidentně přál víc, než natočit další písničkový muzikál. Jo, to je pravda. Já jsem najednou chtěl udělat film prostě. S divadlem jsem to nemělo prakticky nic společného, jenomže jednotlivý sekvence se oddělovaly takovýma mini písničkama, 30-vteřinovýma nebo 40. A to bylo jediný, že tam byla tahle ta písnička. Jsem tam. No a Hraje tam sugestivně mladá Marta Vančurová. Bylo to patrně vaše první tvůrčí setkání s Josefem Dvořákem? Tak to můžu říct. Martu Vančurovou, když jsem hledal na tu hlavní roli, tak jsem potom šel na Damu a tam v prvním ročníku začínala jako úplná novička, tam nastoupila meteoroložka Vančurová, že chce jako být herečkou. A já jsem si říkal, pozor, je to zajímavý typ, tak jsem ji pozval a vyzkoušeli jsme ji a byla skutečně pozoruhodná. Takže na Barandově zavládlo zděšení, poněvadž říkali, podívejte se, vy jste člověk, který v životě netočil film, teď budete režírovat svůj první film, před kamerou bude stát hlavní hvězda, která v životě před kamerou nestála, kdo ví, jestli vůbec, co je to kamera, a jestli ví, a takže to nejde. A odmítli ji. A já jsem tajně natočil zkoušky, poněvadž to se tak nějak může dělat, že, jo, že se natočí pokusně s někým. Tady je Olinka Somerová a ta natočila pokusně se mnou a já jsem obstál, takže z toho vznikl ten krásný film o mně. Jo, tak děkuji, Olinko. No, takže ta Vančurová, když oni ji viděli, já jsem jí dal jednu scénku, nějaký dialogy nebo něco takového, krátkou, asi 2 minuty. A když oni ji viděli, tak couvli, poněvadž ona měla obrovský jako charisma, působila a tak, a oni podlehli a odsouhlasili mě jí.
což bylo asi úplně nejprv v historii Barrandova, že začátečník režisér si mohl vzít začáteční hvězdu a tak. No ale taky to podle toho dopadlo. Ne, takže Jiří Menzel, který v tom filmu hraje, taky bylo mě doporučen, abych ho bral jako jakousi takovou supervizi, že se vždycky jako poradím s ním a tak, a že mě povede. Takže on mě udělal takovou soukromou famu během natáčení, což je taky unikum. Že? Podíváte se jednou za čas na nevěstu? No tak jako v okamžiku, kdy někde promítají a já tam musím být, tak se to nenechám jaksi vzít tu příležitost. A musím říct, na to jsem docela pyšnej, že jednou vybrala nějaká komise pro městskou knihovnu pražskou takový seriál 100 filmů historie českého filmu. A vybrali tam i nevěstu, to jsem koukal jak blázen. A jestli bych tam přišel a uvedl to párma slovy. Já tam přišel a potkal jsem tam Vladimíra France. To byl takový ten tetovaný skoro prezident. A my jsme spolu už se vycházeli a už jsme se trochu znali. On taky pro nás udělal takovou jakousi skoro operu Pokušení svatého Antonína na můj text, to jsme hráli, nádhernou muziku. A já jsem říkal, vy se na to jdete podívat? A on říkal, podruhý, já to jednou viděl a to je tak pozoruhodný. A tak jsem říkal, on je asi takovej zdvořilej, ale proč by šel dvakrát? No ale pak vyšla taková jeho knížka o životě, o jeho životě a tam tomu věnuje skoro celou stránku, věnuje filmu Nevěsta, takže jsem věděl, že si toho považuje. Jinak jako prostý lid si toho nepovažoval, to soudím podle toho, že mě chodili potom anonymní dopisy, takový vy idiote, my jsme se koukali na to, na tu vaši srágoru a prostě tohle, takže z toho jsem usoudil, že si toho moc nepovažujou. Je to film, ke kterému je skvělý se vracet zase pro jeho otevřenost. Tak, další kolo a můžete se ptát a hlásit se. Zdravím, pane Jiří, ano. My se známe dobře, tak zdravím publiku, přízní se dívat na semafor, který jsou tady, doufám, že to slyšíte. A já se vrátím ke dvou filmům, který jste ještě neřekli. A byly to dva filmy o Jonášovi, kdy jste hrál s Jitkou Molavcovou hlavní roli. Dva filmy o Jonášovi z 80. let. No, jo, to ano, a máte otázku? Nedošlo, ano. Jestli tady o tom nemluvilo. Ano, no, natočili jsme celkem dva filmy, režisér Sis, Jonáš a Melicharová, a druhý byl, jak je důležité mít i Melicharovou. A to jsou takový, a ty tak nějak zvlášť neuspěli, abych tak řekl. Jo, jen tak středně. No, co bych, ten druhej byl pro nás jako pozoruhodný, že režisér Sis se rozhodl, že ho natočí v Londýně. A tak jsme točili v Londýně, nesli jsme si sebou takovou tu ceduli ze silnice, kde bylo napsáno Pardubice, a tu jsme posadili na takovou louku a v pozadí byl vidět ten tower a celý Londýn, že... No, tak to byl takový film. Je možný, že kdyby byly svobodnější časy, tak byste to třeba režíroval sám? No, kdybych měl v těch svobodných časech čas.
Poněvadž ty svobodné časy mě pěkně dali zabrat a zaměstnali mě hodně, takže nevím, jestli... Poněvadž já jsem jako už tehdy byl velice zodpovědný vůči divadlu a chtěl jsem ho udržet a to dělám dodnes, už teď budeme do 65. sezony. No a takže nevím, oni mě to nenabídli, tak jsem o tom ani neuvažoval, ale no, možná, že jo, poněvadž jsem takovej už nějak, že moc nepřemýšlím, jestli to zvládnu nebo ne a jdu do toho a to je moje taková, asi, to je asi moje jediná chyba. No. Někdo další, prosím? Aha, tady na kraji, prosím. Jo, já jsem byl celou dobu k vám zády, vidíte, já tak, budu teďka zase dobrý tady. Den, pane Suchý, zdravím. Chtěl bych se zeptat na váš vztah k tomu 16mm filmu a na vaše přátelství s Mirtilem Friedou, zakladatelem filmového archivu a jak jste se vlastně díky tomu dostával k těm filmovým kopiím a jako jeden z mála třeba s Karem Štedrým, který byl taky velký sběratel těch 16, jste mohli promítat i v době, kdy to bylo obtížné, se dostával právě k těm 16mm filmům a promítal si je doma. Děkuju. No, ta 16 mě jako si přitáhla, protože to bylo jediný dostupný jako ještě finančně a vůbec 35, to už byly takový kamery, které byly takhle veliký a potřebovali opravdu znalce, kameramana, kdežto ty 16 byly i pro amatéry dělaný, že jo, takový. No tak já jsem měl ten formát velice rád. Já jsem točil i na 8, ale to jsem točil jenom, když jsme jeli s divadlem na zájezd, tak takový dokumentární, nebo jednou jsme byli třeba týden s divadlem na horách, jsme si udělali, tak to jsem tam taky natočil, ale to je takový jako kamarádský a tak. No ta 16, ta už byla jako, no teď třeba 16 dostala obrovskou příležitost, když v Berlíně promítali ten film, jak ty mladí, jak se to jmenovalo, o těch čarodějní, o tom čarodějním lese. Ano. Takže ten byl točený na 16 a dostal se do Berlína na festival a dokonce tam dostal cenu, že jo? Takže to je, tam byla 16 zrehabilitovaná, ale dneska už je smutný ten, jako ty 16 mě nahradilo to DVD a takže už já dokonce už tu kameru ani nemám. A měl jsem kdysi, vy jste, jak vidím, trochu odborník přes 16. Já jsem byl jeden z mála majitelů šlechtovky 16mm. Šlechta byla byl výrobce kamer, ale obrovských těch pro Barrandov. A udělal, myslím, že 7 kousků udělal zmenšený a pro 16 a ty byly tak dokonalý a to je jako taky, ať tady řeknu, padne něco o technice. Ta 16 od českého takového tvůrce kamer Šlechty, ta byla tak dokonalá, že když to viděli tady Japonci, tak to chtěli okamžitě jako koupit výrobu, tak on vynalez takovou věc, že jak ten obrázek se musí vždycky zastavit na 24 vteřiny, že jo, před tím okýnkem a tak. A ty 16 většinou se malinko chvějou, malinko ten obraz podskakuje. A ten Šlechta vymyslel, že 24krát za vteřinu do té perforace vlítne ještě takovej kolíček a ten obraz se ani nehnul. Oni potom dělali takový zkoušky s těma Japoncema, že udělali monitor takový přesný a natočili ten monitor
a pak ho promítali na monitor a ono se to nehnulo. A ty Japonci říkali, že to ještě nikdy neviděli, že se to nechvělo. A měl jako s tím velký úspěch, ale myslím, že ten socialismus mu moc nepomohl. Tak to je jenom taky o technice, že jo, jsme tak jednou promluvili. Poněvadž ta při filmování hrála vždycky velkou roli. No. Děkujeme. Další dotaz? Mávejte mohutně, ať vás vidíme. Ano. Jiří Králík. Dobrý den, srdečně zdravím. Já bych potřeboval objasnit takovou pro mě mytickou věc. Já jsem byl v roce 75 na Spartakiádě v Praze a utekl jsem z té Spartakiády, šel jsem do semaforu, protože ten den tam byla premiéra filmu a poprvé v životě jsem potkal živýho Jana Wericha. A bylo to pro mě záhadné, protože já jsem chodíval kolem jeho baráku v Nerudovce, on tam čas zamával divákům, ale mezi lidi moc nechodil. Jak se vám to podařilo vlastně v tom roce 75 ho do toho semaforu dostat? To bylo v Lucerně? Nebo... Ne, to nebylo Lucerna. To byla normální premiéra. Jo, jenom se šel podívat na představení. Patrně jo. Aha, to je něco jiného, poněvadž my jsme potom vystupovali taky předtím v Lucerně, tak já jsem myslel, že narážíte na to. To bylo v roce 77. To bylo, když jsme chystali Smutek bláznivých panen. Smutek bláznivých panen. A já jsem tam angažoval Fanšu Kvapilovou, ne, Fanšu, jeho vnučku, a která už u nás hrála v Kytici, tak tam byla obsazená do toho Smutku. A on se přišel podívat na zkoušku. A když viděl, jak hrajeme, zkoušeli jsme zrovna finále, a on byl tak nadšený o tom, že říkal, v tom chci hrát. Jo? Tak jsem ho vzal za slovo, ale bohužel to mělo tragický trošičku konec. Jednoho dne, já jsem věděl, že úřady tomu moc nebudou asi nakloněný a že to asi nebude reálný. A teďka jsem mu nechtěl brát tu iluzi. A jednou jsem tam volal a jeho dcera Jana mě říkala, Jana odvezli do Kladna do nemocnice. Já jsem říkal, proč do Kladna? Oni říkali, protože tady už měli obsazeny všechny ty přístroje na dýchání a tady už nebylo v nemocnici volno, tak ho odvezli do Kladna. Tak jsem se rozjel za ním do Kladna a tam jsem ho našel v tak zběrovaném stavu, kde mě říkal, budu citovat přesně, co mě říkal, promiňte, že jsem taková kurva, že s vámi nemůžu hrát divadlo. A tenkrát jako on z jeho vlastně iniciativy vzešlo to, že nebude v tom hrát, ale já jsem stejně si říkal, když jsem ho viděl, že ho vidím naposled. No ale asi po 4 dnech jsem zkoušel volat Janě zase Werichovi a říkal jsem, jak to vypadá s panem Werichem. A čekal jsem to nejhorší. Říkali, už ho pustili z nemocnice. Já jsem řekl, jo, a mohl bych tam za ním přijít. A ona říká, teď ne, on šel do Číny na oběd. No, ale už v semaforu už nehrál prostě, no. Já ještě teda doplňující otázku, protože jsem měl to štěstí Jana Wericha vidět po druhé pak na veřejnosti právě v tom posvátném setkání k výročí ve Spotket Reví v Lucerně, ale ne tom druhém, tom prvním. Tom jsme všichni šli, protože jsme věřili lidi, diváci, že ho tam uvidíme. Nakonec se to stalo, ale nikdo netušil, že vyjde na pódium. A vy jste vlastně byl iniciátorem toho, že jste ho potom z toho zhora dostal na to pódium, aspoň aby něco řekl, pozdravil diváky. Jak to vlastně nastalo? Bylo to domluvený nebo to byl takový okamžik? No, bylo, trochu to bylo domluvený, musím říct. Když
To bylo, prosím vás, ale my máme přijetí u pana starosty, jak zvládneme to ještě, že jo? Takže to vám řeknu, to je obraz té doby. A sice jistý pan Spurný, což byl geniální manažer, který dostal do Lucerny postupně ohromný osobnosti, nakonec i Louise Armstronga, že jo, tak. A ten pan Spurný přišel za mnou a říkal, že bude 50 let od Vespoketreví a že chce udělat takovou obrovskou slávu v Lucerně. A já jsem si říkal, no to bude dost těžký, poněvadž Werich nesměl vůbec nic. On říkal, to mám opatřen. Představte si, že ten, a to jsem proto říkám, že to byl geniální manažer, on to měl vymyšlený. On nechal jednou večer vylepit po Praze veliký plakáty Jan Werich a jako 50 let Vespoketky, Lucerna a tak. A ty organizoval Svazarm. Totiž Svaz spolupráce s armádou nám vydal třeba naši kytici taky. Poněvadž oni měli možnosti, kytici vydali, poněvadž oni tam měli oddělení, který se zabíralo nahrávací technikou, což potřebovala, že jo, špionáž a já nevím všechno možné. A takže toto oddělení vydali pro, původně jakože pro své členstvo, ale potom se to prodávalo kytici. Ale Jana Wericha zase akceptovali, poněvadž měli ve svých stanovách, že můžou pořádat společenské události. Jo? A oni řekli prostě pro své členstvo, že udělají večer. O Werichovi tam neřekli nic, že to bude k výročí revy Vespoketky, což ten volům nic neřeklo. Ale, takže to povolili. A Jan Werich, že v tom na závěr vystoupí, jo? A Jan Werich mě poctil už vlastně po vícekrát takovou nabídkou, že bych mu dělal jako partnera. No tak dělat posledního voskovce a horníčka, no tak jsem s tím souhlasil. No a skutečně on nechal ten Spurný vylepit večer plakáty, takže přes noc to bylo vylepené, ráno to lidi viděli a okamžitě byla fronta u Lucerny a než ten den skončil, tak to bylo prodan. A pak se to dověděl ten výstřední úbor, nebo ústřední výbor. Ústřední výbor a spanikařili. A poněvadž jsem měl zaměstnanou paní Janouškovou v kanceláři u nás. Jejíž syn měl za manželku Štrougalovu dceru. A Štrougal byl v opozici vůči Bilakovi a vůči tomu, jako tomu křídlu takovému levýmu. A tak jsem měl zprávy z toho ústředního výboru docela dobrý. A tam jsem se dověděl, že zavládla ta obrovská panika, ale pak se řekli, že původně to chtěli jako rozmetat ten večer, no ale Svazarm a tak, všechno bylo povolen a oni by se blamovali, tak řekli jim prostě, musíme to nechat. Poslali tam akorát svý lidi, kteří špehovali, co se tam bude dít, ale vzali to jako, že prostě se nedá nic dělat a že to tedy, že to radši nechají proběhnout, než by vznikl ten, no. Představte si, že ten pan Spurný to za 14 dní opakoval. A oni to zase zblajzli, zase to prošvihli a dověděli se to, až když to bylo vyprodané.
No tak zase to museli jako povolit. Takže takhle je genese toho večera v té Lucerně. Děkuju. Jo, potom tam v to druhým, to už jsme měli tak připravený, to už jsme měli vlastně trochu předvymyšlený dialog a to bylo jako, teď ten Werich říkal, na závěr potom říkal, jestli, že chce ten záznam poslat Voskovcovi, jestli jako publikum nemá nic proti tomu, strhla se tam obrovská manifestace, potlesk asi desetiminutovej a křičení a prostě fantastická atmosféra. Najednou tam byl naprosto svobodný večer. A ještě ke všemu Werich velice moudře vzal s sebou Arkádie Rajkina, což byl slavný sovětský komik, který měl vlastní divadlo, divadlo Miniatur v Leningradě. A ten byl obdivovatelem Wericha, takže když přijel do Československa, tak vždycky ho navštívil a Werich ho vzal do té Lucerny. Takže tím těm soudruhům zase stížil situaci, že jo, byl tam najednou sovětský slavný protagonista, takže no, tak tohle je jenom k tomu. Děkuju. Čas na poslední svižný dotaz. Pokud nevidím, že vidíte ruku? Tamhle. Jo, děkujeme, děkujeme. Jsou dva, nebo... Děkuju. Dobrý den, pane Suchý. Já jsem se chtěl zeptat, já jsem se někde dočetl, že údajně režisér Martin Frič chtěl s vámi a s panem Šlitrem natočit film, co měl v šuplíku právě pro Voskovce a Wericha. Tak jestli je to pravda? Ano, vy to víte. Vy to víte. To mě jednou na festivalu jsme se setkali, Šlitr, já s režisérem Fričem, a on říkal, mám pro vás takový námět, který bychom měli natočit. A bylo to, já to řeknu v kostce, dvě minuty asi ještě to zvládnu. Takže je to o dvou lidech, kteří žijou v jednom městě, neznali se, ale kdykoliv se odstnou na jednom místě, tak se stane nějaký neštěstí. Jo? Sami se seznamení, když se srazejí autama, že jo? A tak potom zase další a tak. No, prostě měli tohle prokletí na sobě. A ten jeden se rozhodl, že prostě nemůže v tom městě žít a že odjede do Ameriky. No a když jel do té Ameriky, tak na té lodi se setkal s tím druhým, který měl ten tyž záměr, takže loď zcela zákonitě se potopila. A oni se zachrání jako dva trosečníci a jako na takovým ostrůvku žijou a ten ostrov je krásný, takhle u moře a v pozadí jsou ohromné vysoké hory. A oni kolikrát si říkají, co je, jaký je to tam asi na těch horách a pak si řekli, my se tam vypravíme, dali si zásoby vody a tak a vyšplhali po těch horách, po 20 letech na tom ostrově si dodali, vyšplhali až nahoru a to už byla noc a teď najednou se podívali dolů a dole zářilo Las Vegas na té druhé straně. No. Takže to byl ten Fričův záměr. A já jsem, představte si, že on neříkal, že to napsal pro Voskovce a Wericha, ale já, jelikož mám celý roční, všechny ročníky kinoreví předválečný, a listoval jsem a tam je najednou, že Martin Frič, Mac Frič, to byl tenkrát, že chystá s Voskovcem a Werichem film, který bude natáčet na nějakém ostrově. A to bylo asi z roku 36 nebo tak. No, tak jsem pochopil, že to je zřejmě ono a on si to chtěl potom splnit s námi, ale ani to nevyšlo. No. Jakože. Tak ještě paní a poslední dotaz.
Děkuji. Dobrý den, pane Suchý. Mám takový svěžný dotaz a možná bude i svěžná odpověď. Je tady paní Sommerová a ten film, který o vás natočila, byl opravdu báječný. A chtěla jsem se jenom zeptat, jak hodně jste jí do toho scénáře a vůbec do toho filmu povídal vy. Jako, jestli jste chtěl být také spoluautorem. A nebo jestli jste jí nechal volnou. Ne, vlastně to nejsem. Já jsem se nechal vláčet tam, kam... Kam madam režisérka se rozhodla, poněvadž moje důvěra v ní byla bez hranic. Olinko. Pro vás vzadu jenom přetlumočím, a ty mě oprav, jestli se mýlím, že jsi říkal, že jsem do toho přines nějaký nápady, ale ty byly až během natáčení. Já jsem nepřišel za tebou, hele, natoč film o mně, prosím tě, to ne. A tam jsem byl jako postaven před kameru a tam samozřejmě to u nás v divadle, když třeba něco režíruju, tak to režíruje vlastně celý soubor. Každý nápad, který se mě zamlouvá, tak beru. Že jo? Dokonce jsem platil za nápady, který beru, 50 korun. No, ale to bylo jako spíš symbolicky, no ale byli lidi, že si vydělali třeba 200. Ale děkuji mnohokrát za báječný dopoledne všem zúčastněným. Děkuji mnohokrát vám, že jste přijal pozvání letní filmové školy. Děkuji letní filmové škole, že přizvala mě do téhletý situace. A děkuji vám všem za spolubytí na téhle krásné seanci. A já děkuji vám za otázky, které jste mě kladl, byly fundované.